Dobrý den, studenti, já vás vítám na kurzu Fyziky 1. A moje jméno je Miroslav Bartošík a budu takovým vaším průvodcem, takovým Dantovým Vergíliem, úskalími, ale i radostmi tady tohoto předmětu. Doufám, že si to spolu užijeme. Všechno bude dostupné online, takže studium bude bez problémů a nyní si řekneme nějaké organizační pokyny. Kurs se jmenuje Fyzika 1 a má podtitulek Mechanika a termodynamika. Zde vidíte osnovu. V té hlavní části se budeme zabývat mechanikou, ale okrajově zamíříme taky do termodynamiky a statistické fyziky. Literatura, která se vám bude hodit při případném samostudiu, i když, jak jsem řekl, se pokusím všechno odpřednášet a odcvičit a bude to dostupné kdykoliv online, takto učebnicí je Fyzika od autorů Holiday, Resnick, Walker. Bude nám stačit její první vydání, jejíž přebal vidíte zde. A v tomto prvním kurzu Fyziky 1 nám bude stačit pouze část 1, část 2, tedy mechanika a termodynamika. Co budete potřebovat k zápočtu? To bývá na začátku nejčastější otázka. Tak, hlavně se budete muset dobře seznámit s tématy, které budou probrány v rámci přednášek, seminářů a cvičení. Jo, všechno bude dostupné online tady v těchto časech, takže to nebude problém. Jo, můžete si to pustit ráno, večer, kdykoliv. Dále, na co budu hledět, budou vlastní ručně psané zápisy, které byste měli být schopni na požádání ukázat nebo doložit u zkoušky. Tady ty ručně psané zápisy nemusí být dlouhé, jo, může to být nějaký výtah z toho, co jste si zapsali z těch přednášek nebo nějaké vaše poznámky, ale zastávám názor, že až teprve to přejde jakoby přes tu ruku, tak ten člověk se to efektivně učí. Prostě fyzika a nějaké výpočty nebo i matematika nelze se úplně učit tak, že si člověk prohlíží slajdy nebo se dívá, jak někdo počítá. Musí si to nějakým způsobem osahat. Jo? Čili hleďte na to, aby vám to sloužilo k tomu, že se tím dobře naučíte, nebudu se dívat na to, jestli doslovně máte celé ty přednášky přepsané, ale vám samotným by to mělo pomáhat. Jo? Nicméně to budu chtít případně předložit. Tak, zkouška, pokud bude probíhat online, což vypadá v těchto časech docela pravděpodobně, tak ta zkouška se skládá z 5 otázek, které dostanete z různých kapitol. Těch kapitol v tomto kurzu fyziky bude přibližně 12. A na jakékoliv téma, které bude probráno v rámci té výuky, teorie, příklady, vysvětlení, musíte být schopni odpovědět. V podstatě byste měli být schopni, jak nějakým způsobem reagovat na každou z těch otázek. Jo? Není možné třeba, když bych se zeptal na nějakou oblast, třeba pohyb hmotného bodu, takže byste z té kapitoly nevěděli vůbec nic. Jo? To byste potom tou zkouškou neprošli. Hodnocení tady té zkoušky se tedy zakládá na vašem výkonu. Pokud zodpovíte vše, dostáváte výborně, máte 5 bodů. Pokud máte například jednu odpověď, tak jakoby špatně nebo hůře, nebo více odpovědí, jenom méně nepřesně, tak potom vám jakoby uberu jeden bod a máte třeba 4 body, takže dostáváte Bčko. A takhle se to postupně snižuje až na 0 bodů. Ale to Fko, jak říkám, neznamená to, že byste nevěděli vůbec nic. Jo? V každé otázce musíte být schopni aspoň nějakým způsobem reagovat, tak abyste mi doložili, že jste třeba video nebo přednášku zhlédli, že jste si to přece jenom snažili projít, i když jste třeba nepochopili všechno. Jo? Takže i kdybyste se v jednom tématu nechytali, anebo nedej bože, byste se nechytali úplně ve více tématech, tak potom to hodnocení je za F. To, na co přihlížím u té zkoušky, a zvlášť když jsem jakoby nerozhodný, je účast na společných částech online výuky. Jo? Čili vy cvičení máte povinné, přednášky jsou
nepovinné, ale pochopitelně, když někdo poctivě jakoby chodí a já tu účast tak jakoby zjišťuju, tak na to přihlížím. Ale samozřejmě vy se celý ten kurz můžete naučit úplně perfektně sami, nebudete mít problém se známkou a pak nebudeme ani nerozhodní, že, v tom známkování. Ale já vám můžu slíbit, že když na ty přednášky budete chodit, když budete prohlížet ty online materiály, tak věřím, že jste schopni se to naučit rychleji, než kdybyste se to učili zcela sami bez jakékoliv pomoci. Tak pokud by byla zkouška prezenční, což v dnešní době se zdá méně pravděpodobné, tak tam obvykle se píše písemný test, který trvá jednu hodinu. Je tam 12 otázek a příkladů. Odpovědi jsou A až F, tedy 6 možností. A pokud zodpovíte správně více než 6 otázek, tady z těch 12, tak postupujete k ústní části. Každý musí absolvovat ústní část, i kdyby měl teda třeba klidně 10-12 bodů okamžitě. A ta ústní zkouška trvá potom 15 až 20 minut. Celkově můžete získat v součtu za písemný test a ústní zkoušku až tedy 12 bodů. Kdo získá 12 až 10 bodů, dostává hodnocení za A. Kdo získá 6 bodů F, že? A tak to se to postupně mění ty známky od těch 10, jo, až k těm 6. Kdo získá méně, tak samozřejmě taky má F-ko. Tak jaká je motivace ke studiu fyziky? Ono nemá smysl se o tom příliš jako rozvláčně vyjadřovat. Já bych jenom řekl to, že pokud se opravdu upřímně a dohloubky zajímáte o to, jak fungují věci kolem vás v přírodě i technice, tak fyzika vám nabídne opravdu ty nejlepší odpovědi. Tak my se budeme v tomhle kurzu zaměřovat na mechaniku, jak jsem řekl, čili ta se zabývá věcmi, se kterými máme každodenní zkušenost. Čili jsou to věci jako auta, letadla, lodě, rakety, pohyb, prostor, čas a nekonečně mnoho dalších věcí hmotné i nehmotné povahy. Některé z těch věcí vidíte tady. Každopádně to, co bych chtěl zmínit, je to, že mechanika je základ všech dalších fyzikálních oblastí a možná, aniž byste si to uvědomili, tak my lidé mechaniku milujeme, ale i nenávidíme v podstatě už od dětství. Takže se společně vydejme na cestu, která zpočátku někomu se může zdát těžká, ale nic z toho, co je na světě dobré, že člověk nedostane zadarmo, musí na tom pracovat. Takže se držme tady tím latinským výrokem per ardua ad astra, neboli přes obtíže ke hvězdám. Jo? A potom vám ta fyzika dá ty plody.